Jaký bude osud chátrajícího strážního domku železničního tunelu ve Stromovce, prozradil tiskový mluvčí pražského magistrátu Vít Hofman. Mluvčí nepotvrdil informace, které se objevily v tisku o tom, že již byl vybrán provozovatel. Záměrem města je pronajmout tento domek k účelům sociálně a kulturně integračním účelům pro seniory. Jakým způsobem si to představujete? Co se tam bude všechno dělat? Tak to bude podléhat pak věru toho pronajímatele a bude ten pronájem podléhat nějaké veřejné soutěži. Nicméně ještě předtím jsou potřeba udělat nějaké stavební úpravy, aby ten objekt byl pro tyto účely zcela Věděl vyhovující. byste, kdy začnou ty rekonstrukce? Nyní je to ve fázi výběru veřejné zakázky na zhotovitele této stavby. Tato zakázka je nyní v připomínkovém procesu a po jejím skončení bude tento návrh předložen Radě hlavního města Prahy, která o něm následně rozhodne. Počítáte do půl roku, do roka? Přesný časový rámec vám neumím odhadnout, ale naším cílem je využít tento objekt v co nejbližší době.